I'm feeling sexy and free. Velmi nás těší, že od letošního roku jsme začali úzce spolupracovat s hokejovým oddílem Piráti Chomutov. Tento oddíl velmi dbá na zdravotní stav svých hráčů a neopomíjí ani prevenci. Pro chomutovské Piráty tedy zajišťujeme nejen výkonnostní testy, ale též komplexní preventivní kardiologická vyšetření, které dokáží odhalit přes 90% příčin náhlé smrti u mladých sportovců. Každý hráč podstoupí standardní fyzikální vyšetření lékařem, je změřen, je zvážen, je mu natočeno klidové EKG, změřen klidový krevní tlak a je přeměřen na speciálním analyzátoru složení lidského těla, přístroji InBody 720. Pak přichází z kardiologického hlediska naprosto zásadní vyšetření, a to echokardiografie, což je vyšetření srdce speciálním ultrazvukem. Před vlastními zátěžovými testy je hráčům ještě provedena klidová spirometrie. Toto vyšetření změří hráčům dechové objemy a rychlosti proudění vzduchu v dýchacích cestách. Pak již Piráti usedají na speciální bicyklový trenažér, na kterém absolvují zátěžový test. V rámci tohoto testu je jim kontinuálně zaznamenáváno EKG. To slouží k vyloučení výskytu arytmií během zátěže a sledují se i další EKG parametry. Je sledováno též, jak reaguje krevní tlak na zátěž. Paralelně probíhá analýza vdechovaného a vydechovaného vzduchu, takzvaná spiroergometrie. Po ukončení tohoto testu stanovujeme hladinu kyseliny mléčné v krvi neboli laktátu, který ukazuje, k jak velké únavě svalů dolních končetin během testu došlo. Po 10-minutovém vyjetí Piráti absolvují Bingay test. Tento test je vlastně maximální usilovný 30-sekundový sprint. Na základě analýzy tohoto testu lze zjistit sprinterské dispozice a maximální výbušnou sílu jednotlivých hráčů. Celé vyšetření je pak ještě doplněno podrobným laboratorním vyšetřením vzorku krve a moči. S potěšením mohu konstatovat, že všichni hráči A týmu jsou zdraví, dosahují excelentních výsledků při zátěžových a funkčních testech. A už takovéhle vyšetření za ty svý léta postupuju asi 20. takže pro mě to byla rutina, ale určitě tady takovéhle věci jsou důležité a zajímavé, hlavně vyšetření srdce a vnitřností, to pro mě je hodně důležité.